Děkuju, děkuju za to, že píšete. Krásné ráno do Českých Budějovic, Hradec Králové, Choceň. Nicméně ten problém je v tom, že ta zařízení jsou sice chytrá, protože mají dálkové ovládání skrze mobil, internet, ale mezi sebou nijak nekooperují. A mým cílem, nebo naším cílem v Jablotronu, těm inspiracím a nápadům a tomu směřování. Takže, jednoduchosti, vedení jinak. Já, když jsme to ty vysvětlovala, jsem byla nadšená, hrozně mi to líbilo a říkám si, jo. Nebo to bylo v tom korporátu nějaký management, střední management, vysoký management, liniový management. A v tomhle je ten problém, že ve chvíli, kdy je jakoby široký management nebo závislost na jednom člověku, tak se velmi jako ztrácí zaprvé nějaká dynamičnost té firmy. Ztrácí se potenciál těch lidí, protože než se ta informace probublá přes 2, 3, 4 úrovně managementu, než se to dostane k někomu, kdo má právo něco rozhodnout, tak to většinou ten člověk vzdá a ta informace se ztrácí. Takže ta firma ztrácí na dynamice, ztrácí na agilnosti a ztrácí jednoznačně na reakce schopnosti, na to, jaké má lidi a co se v té firmě děje. A reálný benefit. Phil Knight, Shoe Dog, neboli umění vítězit česky, je to zakladatel firmy Nike. Nebo například Tiger Woods, sportovec zase. Tak od každého z nich já jsem si vzal kousek toho. Co tam je krásně vidět a co si vážím, je, že vlastně vy zjistíte, že to nejsou bohové. Tady tihleti top lídři světa. Jsou to obyčejní lidé. I oni udělali v historii několik chyb, několik fuck-upů. I oni si spálili prsty a museli se učit z těch svých chyb. Takže tohle je krásné prozření pro mě v tom, že vlastně udělat chybu není nic jako nelidského, nebo že bych se měl snažit být nějakým polobohem. To tak není. A pak musím říct, že mě baví lidé, kteří jsou jako mentoři nebo kouči, takže já strašně souzním s Janem Milfajtem.